Dneska bych rád uvedl na pravou míru investice do Bitcoinu a do kryptoměn obecně a jedná se vlastně o to, že vždycky, když Bitcoin roste, tak mi lidi píšou, mám Bitcoin nakoupit? Já jim říkám, ne, už je pozdě. Oni ho většinou se nekoupijou a potom, když ten Bitcoin padá, tak mi píšou, a mám ten Bitcoin prodat? A já jim říkám, ne, teďka potřeba prostě vydržet, přečkat tu ztrátu a počkat, až se dostaneme do zelených čísel. Ale tohle je hodně neefektivní. Pokud se na to podíváme z pohledu investora, tak si řekněme, že tady v největším hypeu kolem 50 tisíc nakoupíme Bitcoin a pak vlastně čekáme 2 roky, než se dostane vůbec za nějakou hladinu, na nějaké svoje dno, a potom čekám další 2 roky, než se dostane zase nad tu naši nákupní hladinu. To znamená, že tady vlastně čekáme hrozně dlouhou dobu, jsme bez zisku a jde to udělat i jinak. A jak to jde udělat, to si dneska ukážeme. Takže tady vlastně v oblasti investic je potřeba mít plán. Jasně striktní plán, který nám řekne, tady koupím, tady prodám. Samozřejmě pak se to dá různě větvit, tady koupím tolik procent, tady koupím tolik procent, tady prodám tolik procent, tady prodám tolik procent, ale ve výsledku je potřeba mít striktní, jasnou vlastně nějakou linii, po které se jako investor budeme hýbat. A pokud ji splníme, tak dostaneme to, co jsme chtěli, a to je zisk. A teďka je otázka, jak ten plán máme vypracovaný, a podle toho pak se odvíjí výše zisku, případně i ztráty. A dneska se právě podíváme na to, jak takhle konkrétně k tomu přistupovat. První věc je ta, nekoukejte na influencery, youtubery, což paradoxně teďka taky o tom dělám přednášku, ale chci tím říct, že není potřeba sledovat ty malinké pohyby, jak to dělá hodně investorů na YouTube, na Instagramu a tak dál, kde vlastně si rozkliknou, plácnou třeba hodinový graf, kde vlastně každá ta svíčka má 1 hodinu, tvoří se 1 hodinu, a tady vlastně spekuluje na to, že tady je nějaká zóna, tak tam půjdeme teď zítra. Zítra bude cena Bitcoinu 26 tisíc, potom se otočíme a půjdeme zpátky dolů do této zóny, potom bude 25 tisíc a tak dál a tak dál. Tohle to nevychází, o tom hovoří i statistika, kterou jsem teďka viděl z TradingView, kde vlastně pozorovali 1000 analytiků z TradingView a zjistili, že ty typy jsou hodně náhodný a že nikdo tam není vlastně jako profitabilní v nějakým dlouhodobým horizontu 10 let. To znamená, že my se podíváme na to, jak to dělat správně. A správně se to dělá tak, že vytvoříme si nějaký plán. Já osobně jsem v Bitcoinu, respektive nejsem v Bitcoinu od 50 tisíc, to znamená, že jsem prodával všechny kryptoměny, když se Bitcoin dostal na 50 tisíc. Od té doby držím cash, a respektive pak jsem měl nějaké jako machinace mezi dolarem a eurem, ale v podstatě držím jenom cash. A teďka je otázka, co nastane. První věc je ta, že Bitcoin byl tady vlastně na vrcholu nějakých 70 tisíc dolarů. To byla nějaká, řekněme, jeho horní hranice, neboli all time high, který potom samozřejmě, po kterým se samozřejmě ten trh potom musí schladit, a schladí se tak, že cena spadne. Takže cena padala. Já už jsem tady dávno nebyl, většina vlastně neskušených investorů tady tu ztrátu držela celou, což mi nepřijde moc efektivní. A teďka přichází právě fáze, kdy trh kumuluje, protože je potřeba nabrat tam tu sílu, kde vlastně, když máte velkého investora, co má třeba 15 miliard dolarů, tak nemůže si říct, teďka dám všechno, teď hned nakoupím a koupím si Bitcoin. Nejde to, protože v tom případě by potom Bitcoin udělal takovou tu špunu nahoru a ten investor by si zprůměroval cenu tak blbě, že by potom vlastně to nebylo pro něho vůbec výhodný. Takže je potřeba ten trh dostat do sideways pohybu, což je pohyb do strany, kde vlastně ten kapitál se do toho Bitcoinu kumuluje. To, proč se teďka tam kumuluje kapitál, nebudu rozebírat, to je na fundament, ten moc neřeším, důležitá je vlastně ta teďka ten fundament neřeším, je tam potřeba podívat se na ty souvislosti z pohledu investora. A to je to, že máme nějakou linii. Já mám tady 2 linie. První je pod tady tou likviditou, která je na ceně 15 tisíc. Jakmile se trh dostane do toho bodu, to znamená, že takhle, že tady bude chvilku rotovat, dostane se do tohoto bodu, tady nakupuju 50%. Je to za mě jasný, už tam nastavený limitní příkaz. Další věc, pokud se stane, že Bitcoin spadne do této vysokého objemu, kde vlastně probíhá největší v podstatě
největší nákup toho Bitcoinu, respektive tady se na té hladině ten Bitcoin nejvíc obchoduje, tak je velká pravděpodobnost, že se dostaneme zpátky. To znamená, že já nakoupím 50% tady na 15 tisících a potom zbylých 50%, co mám vyhraněný na Bitcoin, nakoupím tady na těch 9 tisících. To je za mě jediná normální strategie, která se dá tady použít, protože obchodovat Bitcoin nahoru dolů, to je možná dobrý, pokud máte nějaký hodně sofistikovaný algoritmus, jako třeba můj kamarád, a nebo potom je tam ještě možnost, že vlastně to obchodujete, čekáte na nějaký velký zisky, každopádně statistika mluví jasně, pokud to obchodujete s nějakým normálním systémem, tak vám do 3 let smažete účet. Takže za mě jediný východisko tady je vlastně buď ty sofistikované algoritmy, anebo investice. A investice u toho jsme dneska my. Takže tohle je investiční strategie, která říká, nakoupím 50% pozice na 15 tisících dolarech, nakoupím zbylých 50% pozice na 9 tisících dolarech a potom budu čekat. Dokdy budu čekat, to je taky důležité, je potřeba mít nějaký striktní výstupní bod, takže já mám výstupní bod takovej, že tady na tom all time high na těch 70 tisících vystoupím s 50% pozice, zbytek potom budu každý měsíc prodávat po 10% a 10% zbylých si nechám nakonec, kdyby náhodou se stala nějaká velká akce, tak u toho určitě nemůžu chybět. Takže to je za mě Bitcoin. Ethereum, taktéž fajn kryptoměna, každopádně zase tady přišel nějaký pohyb dolů, jdeme do strany, to znamená, že zase chci nakoupit někde tady, až vlastně budeme pod tím levelem, kde ten retail odprodá ty své pozice a samozřejmě potom chci být s velkými hráči na té stejné straně, kde si nakoupím ten Bitcoin a budu čekat zase, než se dostaneme na hranici toho all time high těch 5000. Mimochodem, až bych se tomu nějak vrátil, ten Bitcoin, když se podíváme na tu hranici 15 000 řekněme, půjdeme k tomu vrcholu, je tady 300%, 350%, když se podíváme na Ethereum, je tady asi nějakých zhruba 500%. A je to způsobeno tím, že v Bitcoinu je větší kapitalizace, to znamená, že Bitcoin je větší a tím pádem je tam menší riziko než u Etherea. Tak to možná, kdyby vás to zajímalo, proč to takhle je, tak je to z důvodu, že tím, že u Bitcoinu je větší kapitalizace, tím je tam menší riziko v uvozovkách. A dále se můžeme podívat potom na Litecoin. Litecoin to stejný, zase nějaká kumulace a celou dobu čekám na to, až se dostaneme na hodnotu $38, nebo respektive cenu $38. Už tady vlastně téměř trefil ten můj nákupní limitní příkaz, ale pak se nějakých pár dolarů nad tím stočil, takže čekám potom zase na tu druhou vlastně, na ten druhý dotyk. A tady bych možná zmínil to, že ta strategie byla taková, že jsem měl limitní příkaz už dlouho nastavený na $38 a ten trh to o kousek nechytl. V tom případě nebudu do toho vstupovat ručně, nebudu to dělat, protože moje strategie je jasně daná, je taková, že nákup na $38. Pokud trh se stočí předtím, nebudu ten limitní příkaz rušit a skákat do toho v podstatě ručně. To je úplně potom mimo strategii a to potom i taková malá chyba potom může zvyklat ten náš mindset, nastavení ohledně těch investic a potom samozřejmě, pokud se to stane jednou, stane se to po druhé, po třetí a ten člověk potom většinou odchází ze ztrátou. Takže to je druhá věc, co bych tady rád zmínil. A poslední věc, můj nejoblíbenější coin, Binance Coin. S burzou Binance mám dobré zkušenosti, měli jsme tam vlastně i ve spolupráci, když jsem ještě byl ve firmě Bitcoin skupina a za mě teda kvalitní projekt, ale o tom mluvit nechci. Důležitý pro mě zase je tady nákupní příkaz, který bude tady na ceně $127 a potom budu čekat na to, než se ten trh dostane na $700 a v tom případě potom uzavřu 50% pozice a zase potom podle nějaké sekvence budu prodávat, jak ten trh potom půjde nebo nepůjde potenciálně nahoru. Nicméně, co jste si z tohoto videa měli odníst, tak to je to, že pokud investujete, je potřeba mít striktní plán, kde nakoupím, kde prodám. A pokud ho budete porušovat, tak na tom ztratíte stejně jako 90% lidí. To je za mě všechno, doufám, že jste dostali nějaké zajímavé myšlenky, které použijete do svého investování.
po případě, že vás to nějak obohatilo. A kdybyste měli nějaké dotazy, tak určitě neváhejte se ozvat třeba do komentářů nebo na e-mail. A pokud chcete sledovat více takovýchto typů, tak sledujte můj Facebook, Instagram a YouTube.